Představte si chorobu. Představte si chorobu existující ve vzduchu, který dýcháte. Ve vzduchu, který dýchají všichni všude. Všude na planetě Zemi. Ta choroba nakazí vaši mysl. Nutí vás chtít věci. Vlastnit je. Spotřební věci. Čím víc jich vlastníte a užíváte, tím víc je chcete. Tu chorobu si nemusíte představovat, je všude kolem vás, ve vašem nitru. Ale že vám. Napadá vaše mysl. Ty věci vám škodí. Bez léčby vás zabijí. Mám léčbu. Právě začínám.